Ahoj lidi, tady Race TV a vítám vás u druhého let's playe. Tentokrát je to Eurotrack Simulator 2 a já jsem si už dávno, předtím jsem si zvolil už jako zakázku, je to, už ani nevím kam, jsem se to tak nasledoval. Jedu do Salzburgu z Linzu, což je nějaká jenom taková kratší trasa, takže já jsem na začátek nechtěl volit nic moc dlouhýho. Aby se neřekl, jestli hodím ty zrcátka. Říkám, který návěs se mu, jestli ten první nebo ten druhý. No, spíš ten první, no ten první to vidím. Takže pojedeme takovou tu kratší do Salzburgu. Je to jen nakrátko, není to zase tak dlouhá trasa, jako třeba, nevím, tam byla ještě nabídka, že se mohlo jít do Londýna, jo, takže to by bylo taková, nevím, no, dlouho prostě. Tak hodíme si návěs a můžeme pomalu vyrazit. Máme máme rož světlo, co si myslel, že mám. Tak doufám, že to, jo, mám dobrou navigaci. To doufám teda, protože jsem teďka odsatil jinam. Takže tam by to bylo docela zmatek. Takže vyjíždíme z depa, po spedu, jedeme pro firmu Posped. Mám svůj tahač, takže jako koupený, takže vám už vlastně nemusím si půjčovat tahač od těch firm, co to tady provozujou. Takže můžu mít svůj vlastní tahač. Tak jde někdo, tam nevidím. Ne, jde tam. Sam někdo nepřekvapí, ale nám přijde ne, co by se stalo ani nebylo. Tak, no už to vidím. Tak, je, to je zase kolona. No, je to kolona, není to kolona, jo, ale... No, mám strašně citlivou brzdu, a nevím proč. Já nedokážu já jakože nevím, jak mám nastavit brzdu, aby nebyla tak citlivá. Já na to dupnu jen trošku a ona začne brzdit strašně, teda. Jako ne, že strašně, ale když na to dupnu, tak prostě to brzdí strašně rychle, že když se to povolí ta brzda, tak to taky trvá hodně dlouho, jo. Takže asi takhle. V Lincu už jsem byl několikrát, už tu mapu mám skoro celou projetou, jako to zase přeháním, nemám skoro celou projetou, mám projetou tak zhruba po západní části hlavně, tady po té, jakože Itálie, jestli na takový tam jsem ještě nebyl. V Římě. To v Paříži už jsem byl ve Francii jsem to projel, a Anglii jsem si projel. Pouze jako částečně teda neříkám, že úplně, ale něco z toho už projetý mám. Takže celkem spokojený jsem s tím zatím. Tady vidíme nějaký autobus, kolegáček, jsem z toho někdo dělal srandu, že to je Veolia Transport, takže super. Tak, to nám jede s přívěsem s autama. To musí být dráho, taky dobrý. Tak, ono se blíží už večer, pokud se nemýlím, nebo ne, večer. Ne, je pondělí 7:18, takže je ráno. Ach jo, už ani nepoznám čas, jo. Jako bez toho, aniž bych se díval na hodiny. To je dobrý, že? Jsem si to předvedl zase. No nic, tak. Mám jsem 22, no. Máme doručit zakázku do 6 večer, takže já myslím, že to máme úplně v pohodě, jako. Očekávají, tady napsal, že nás očekávají 7 večer. No, takže úplně v pohodě. A vezmeme plastový granulát, 23 tun. Takže vezmeme nějaký plasty, očividně. Tudíž taky super. Aspoň to není nic skleněnýho, co by se mohlo rozbít. I když nevím, co to je granulát, to jsem teďka řekl nějakou blbost, že vezu plast. No, to je vlastně pravda. No, tak když vezu, no to vypadá jak cisterna, no ale... Když tam mě zhejtujte, no ale co se dá dělat, to jsem teďka řekl úplnou blbost, ale to je... Tak, tady bude nájezd na dálnici, což pak uteče celkem rychle, tady dávalo po dálnici to utíká nejrychle. Tak doufám, že nikdo nejede, a tady ani zakázaný směr, takže to je ten. Takže taky doby. Tak jo, takže najíždíme na dálnici doufám, že do Salzburgu přímo, že nebudu nikde sjíždět. Zase na tu mapu teďka dívat už nebudu. Abych tady nepřerušoval jízdu. Tak. Pojď, a už jsme na dálnici. Tak, máme tady, už tady, jo, je tady Salzburg přímo, takže... Salzburg, ne Salzburg, tak to bude slovo. Tak, teďka už jenom taková jízda po dálnici prostě, no. Máme, ještě jsem vám neřekl, jsem si koupil, už asi hodně dávno jsem si koupil tahače MAN TG XXXL, myslím, že to je přesně ten název. Nemůžu to říct, ale já myslím, že jo. No, mají vlastně jakože nátěr koupený a toto. A jinak hraju i multiplayer, takže kdyby někdo chtěl se sem třeba zahrát, tak může. Takže to mi když tak napište, kdyby někdo chtěl. Neříkám, že musíte, jenom prostě oznamuji, že hraju i multiplayer, protože mám originálku samozřejmě, že jo. Jsem si koupil takovou tu vánoční edici, to byla nějaká taková edice, za dokonce ani 4 eura, myslím, to bylo 120 korun, takže
Nebo téměř 120 korun, možná víc, já nevím přesně kolik to bylo, něco přes 4 eura. Takže taky dobrý. Tož jsem si to koupil a teď to hraju, no, mám tady i takovou tu multiplayer verzi, že tohle je single, ale jinak si můžu pustit multiplayer a hrát třeba s ostatníma, už jsem to jednou hrál, takhle s ostatníma hráčama. Jsem byl s kámošama, s kamarádama jsem hrál multiplayer, jsme se vždycky sešli, měli jsme stejný nátěry, no, máme stejný nátěry na tahačích, aby jsme byli dobře vidět, nebo aby se jako bylo dobře vidět, že k sobě patříme. A rozváželi jsme zakázky, třeba že jeden jel vepředu ze zakázku a dva za ním jeli za ním, jen tak jako za bou, pak se to střídalo. A jinak jsme vymysleli nový systém, že v podstatě ten dotyčný, tak ten si prostě vezme zakázku, někam to odjezdí a budou prostě se průběžně hlásit, kde jsou, že jo, přes ten chat tam, nebo přes prostě Steam nebo Skype, no. Nejvíc preferuju tu hru, aspoň nemusím přepínat okna, že jo, samozřejmě, což je logické. Tak už máme jenom 1 hodinu do konce té jízdy. To je hodina herního času, ne hodina našeho času, což je trošku jaký rozdíl. Ono totiž většinou, když jedete hodně rychle, tak se co sekunda, to je 1 minuta ve hře. Takže taky docela dobrý. A asi bude pršet, se mi zdá, nebo nebude? Asi nebude, doufám teda. Nechtěl bych hnedka první den jako takhle přihlášení jako toho Eurotraku, aby pršelo. Sice by to bylo pěkný, ale že jo, takový nezáživný potom. Tak, žádný kolony se tady netvořil, tak je to celkem super. Benzínku zatím nepotřebujeme, máme ještě 3/4 nádrže, takže super. Tak co, budu přejíždět tady nebo nebudu? Tady totiž jedou hodně pomalu docela. Na to teda, že já jedu ani ne 90, tak oni dělají teda docela dobře předhání, mám furt bočil. Ale ten kamion bude to samý nejspíš. Teď si teďka jede přede mnou. No jasně. A on odbočil, do benzínku, dobrý. Jsem čekal, že tam odbočí, a vůbec nevím proč, ale tušil jsem, že tam odbočí. No jo, dneska se musí předvídat na silnici, jinak prostě to bude samá nehoda, že? Jsem taky koukal na video, že se musí prostě předvídat na silnici, třeba že tam vleze chodec na silnici, jo, takhle. Už vidím značku Salzburg doleva, takže doufám, že tam už bude sjezd, podle navigace teda. Ne, jdeme ještě rovně, to, no tak možná jdeme na jinou stranu Salzburgu, takže asi ještě přejdu doprvu rovně. Aby se neřeklo, že bych jel zase nějak blbě. Máme už jenom 25 minut do konce toho, takže já bych řekl, že už by někde mohl být sjezd. Jako nechci zase nějak moc předbíhat, jo. Je to zase první let's play z Eurotracku, pak nás čeká asi World of Subways, ale nebudu to zbytečně hrotit, jo. Ten World of Subways, to natočím asi zítra. Nebo prostě podle toho času, že jo, ne jako zítra. Pokud se mi to povede nahrát dneska, což je 13. února, tak to bude zítra. Jinak to prostě uvidíte jindy, že jo. A to je takový detail, že prostě já nevím, kdy se mi to podaří nahrát, protože já už mám nahraný jeden let's play Somsy. Ten jsem ještě, ten teprve konvertuju, takže jsem ho ještě nenahrál samozřejmě. Takže uvidíme, jak to bude, no. Tady už jíždíme, takže já si pomalu jedu. Trošku přibrzdím, abych tady nevyletěl někam. Třeba, nevím, na paseku do trávy bych se šel jako toto, ne? Past, bych si šel trošku na past kamion. To by asi nebylo moc pěkný, přiznám se. A to určitě i vy, jak bych to řekl. No, ježišmarja, jak bych řekl to slovo, já jsem na to úplně zapomněl. Že to potvrdíte, no to, že to řeknu. Že potvrdíte, že by nebylo pěkný, bych letěl do trávy. 8 minut, už jsme skoro v Salzburgu. Teda v Salzburgu, já to furt blbě vyslovuju. Nevím proč, všechny ostatní německý slova mi jdou, jenom tohle prostě furt Salzburg, jo. Salzburg, ne Salzburg. Taky fakt jako si... Teďka nemůžu odbočit do pruhu, protože mi to vyjedou auta. Jsem chtěl odbočit do pruhu pro kamiony pravděpodobně, jenomže mi tady jezdí auta všude, takže nemůžu. Ale pro kamiony, jakože... Tuším, že budu odbočovat, takže... Podle mě tam někdo jede, nějaká dodávka. Ale jako předjíždět to umíte co, ale jakože... No co ty tam... Tak co... Jasně, že budu odbočovat dál, já nevím jestli mu... Ty vole, tak... Pardon, jako, ale... Dívejte, co dělá ta žlutá dodávka. Je ježišmarja. Já tady odbočuju, on nechtěl prostě jet rychleji ani pomalej, abych ho dokázal předjet. Jako já bych jinak musel jet doleva, teda doprava, což by se mi moc nelíbilo. Teda co to bylo doleva, bych musel jet doprava, teďka jedu. Víte, už jsem z něho tak... Už jsem z něho takovej vymatený, že jsem byl tu stranu, opravdu zase. Tady ty žluté dodávky. Jako to je jako docela strašný, jo.
Tohle byl jen takový kratší video na ten úvod, abych zase to moc nedělal ty dlouhý let's play, tomu se dostaneme třeba i let's play, já nevím, Brno, Londýna, takhle jo. Ale až bude třeba, já nevím, o těch víkendech tohle nejlíp, protože to mám nejvíc čas, jo. Tak jeď s tou červeným, nevím co to bylo, já jsem to nepoznal, to dálky. Teda než bych byl nějaký debil, že bych to nepoznal, tak to vlastně neříkám. Zkusíme zasouvat, jestli nám to půjde. Teda to doufám, protože já jsem takhle z vnitřního pohledu asi. Jo, zkusíme zasouvat. Já teďka nevidím ten svůj. Já to nevidím. To je úžasný teda. Já nevidím ani ten svůj. Kde to je? Já to nevidím přeci dostátka. Tamhle, jsem blbý úplně. Já trošku couvnu a to tam letí na paseku, jo no. A nebo to prostě přeskočím, no, to taky můžu, ne? Já parkovat umím, jenom že když se mi chce, tak parkovat umím. Jo, už jsem to dobře, celkem si dobře najel. No ale zpátky. No, teď to bylo těsný, skoro jsem tam byl. No, jsem blbý. Ale jo, možná by to pak šlo vyrovnat. No, ještě trošku. Já nevidím, jestli mi nenarazím do toho tahače, co tam stojí. Nenarazím určitě. Abych to viděl, tady. Pohledu. Tak teďka si trošku pojedem rovně, se trošku srovná. I když koukám, že jedu zase úplně blbě. Ale jo, teď by to mohlo. Vydáme. Ale jo, mohli bychom co. Se to vůbec nevidím, tam dozadu jako. Jo, já to vůbec nevidím teďka. Jo, musím trošku vědět. Jsem moc natočený, když se tady voukl o sebe, ne? To nebylo moc pěkný. Přizkoup se. Tohle podle vnitřního pohledu to je těžší souvat, no, kolegu Versáka. Tak se moc trošku dobře. No, přijde, super. Tak, vynikající, výborně, což jsem si teda přál, ale nový achievement jsem mi odemčil. No, super. Tak jo, tak já to asi ukončím, je to takový kratší let's play, ale tak jako první video by to stačilo z toho Eurotracku. Tak se mějte a u dalšího videa, ahoj.